Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Vanishing of Ethan Carter. Minule jsme tady přemýšleli, jak na ten krumpáč. Ten krumpáč zdá se být zaražen pěkně hluboko, nebo možná potřebujeme artuše, aby nám tenhle Excalibur vytáhl, ale pak já jsem tady tak jako bloudil ještě po tom, co jsem to dokončil, tu epizodu. A narazil jsem, nebo dostal jsem se zase zpátky semhle a říkám si, sakra, přece nebudou sem dávat tuhle mašinku, do které navíc můžete nastoupit a můžete ji zapnout jen tak pro nic za nic, přece jo, a ještě najednou si říkám, tyjo, tak ono se to rozsvítí, třeba to poskytne světlo, že jo, že by to pomůže hledat. A pak jsem instinktivně teda dal Včko jakože dopředu a navíc jsem si říkal, tak přece jenom předtím jsme tam taky měli tu mašinu, že jo, která nám dopomohla odkrýt záhadu toho mrtvého přejetého těla, Trevisova. Mimochodem, koho jsme našli mrtvého? Trevise, Strejdu, toho jsme teda nenašli, myslím, že, ale... Nebo našli jsme Strejdu? Jo, našli vlastně v té hrobce. A teďka jsme našli mámu. Zbývá nám tak ještě děda, táta a Ethan. No... A tak jsem si říkal, tak jsem automaticky jako si říkám, tak předtím byla mašinka, ta nám taky pomohla a byla k něčemu, že jo, není to jen tak, jako, že tam je a nic se s ní nedá dělat. A tak jsem instinktivně dal takhle dopředu a říkám si, sakra, tam jsou přece kameny. A pak boom, a říkám, to je. Minule, že jo, když jsme jeli přes ten most, tak se to zastavilo normálně. Že by náhodou to bylo zničitelný. A ono dost možná totiž taky je. Akorát se musíme pořádně rozjet. Takže... No. Ještě víc. A mimochodem tohle mě strašně štve. Ne, už je to normálně. Ta hra si nedokáže zapamatovat nastavení citlivosti myši. Vždycky, když to vypnete, zapnete, tak... Je tam jiný nastavení citlivosti. Jo. A jsme skrz. Akorát teďka to bude chtít asi nějak přehodit tu vyhýbku, co? To by asi chtělo. Tady ne, ale tady. No to budeme potřebovat asi krumpáč, ne? Nebo něco? Počkej. Zkusíme jet dál. Nebo zkusíme dát zpátečku, ale to nás zase, to samozřejmě zase zahneme zpátky, že jo? No jasně. Ale tady jenom zkouším, že jo? Zkouším. Tam jsme nebyli. Nebo byli? Byli vlastně, tudy jsme přišli. Dobře. Tohle mi pomůže, ale v čem jako? Jako fakt? Já nemusím přehodit. What? OK. A už to jde, už jako vidíme ten krumpáč. A už ho můžeme prozkoumat. Jo, on je zaseklej, aha, tady jsou všude lampy asi nějaký, že jo, nebo světla, nebo něco. Žádný sice nevidím, ale pravděpodobně jo. Tak, máme krumpáč. Dobře, pojedeme zpátky. Ono upřímně to bude asi lepší to doběhnout. Možná. Vypadá, že je rychlejší. Jo. Navíc se nemusíme nějak objíždět kolem dokola, ale dáme krumpáč teda. Výborně.
Takže krumpáč je zpátky, tohle se rozšíří. Lehoulince úplně. OK, budeme řešit případ zabité matky. Kolik jich je? 4? 4. Oh shit, kam jdete? Kam jdete? Jedna jde tamhle. Jedna jde tamhle. Jo, je to všechno jde tak nějak viditelně, dobře. Tak, to je taťka. Taťka? Má kravatu? To je taťka. To je taťka s mamkou ve výtahu. Tady máme taťku s krumpáčem. OK, teďka zabil mamku. Kdyby. Bylo to podnařený dolů, takže tohle předpokládám, že bude jako poslední. Ovšem, no počkej, ona se utopila. Ne. On ji tam zavřel. On ji tam zavřel a poslal to dolů a utopil ji. OK, pak vzal krumpáč a šel tam. Proč stojí tady? Co je tady? Tady nic není. Ale tohle... Koukej, jak se vlní ten obraz. Nevím, jestli to vidíte teda na YouTube, ale... Oh, to je skvělý. Co to je za hrozný zvuk? Tak, co pak máme tady? Jasně. OK. Přišli, no odtud jsme přišli, takže to bude první, to musí být první, to je bez pochyby. A tohle vypadá jako druhý, protože on bral krumpáč, ale tady krumpáč nemá, takže to nemůže být takhle posloupný. To je nějaký divný, to je jako, že přišli, on jí dal, zavřel do výtahu, spustil výtah dolů, spustil výtah dolů, vzal krumpáč, šel sem, tady se ohlídl na ní a co? Nějaký divný. Zkusíme to. 2, 3. 2, 3 a dáme 4. Šel pro krumpáč a jakože asi odcházel a ona umírala nebo co, on se ohlídl. Co já vím. Jev. Vidíme. Jasně, přišli hledat Ethana. A chudák, on je takovej, on je takovej strašpitel. The sleeper must not sleep. Jo, nahoru. Ona byla už zmagořená, on ještě nebyl zmagořený. Ona chtěla jít nahoru, ale on ji poslal dolů. It's the sleeper's time to wake. Missy, listen to yourself. No, I see clearly. The sleeper breathes inside me. Ona už byla mimo, totálně. On to zastavil a poslal ji dolů. Zabil ji. A pak vzal krumpáč a co? Asi zablokoval to otevírání, aby se nemohla dostat. Musí se probudit. Prve byli zhrození z toho, že se spáč probudil a teď ho chtějí probudit sami. Dobře, bylo to správně teda? Vypadá jako, že jo. Jen mi je divný, že jsme všechno uhodli vždycky správně. Takový nepravděpodobný, spíš jak se znám. Bych typoval, že možná ta hra jako odměňuje jakýkoliv pořadí, což je jako divný, ale asi to není úplně nereálný. Pardon, furt se mi to ale zdá nějaký divně citlivý to ovládání.
smrtne, to je furt citlivý. What the hell? Já vím, že to je na 26, ale podle mě je to... Ne, furt, tak je to. No, asi nějakou divnou představu. Dobře. Proč... Jsme se ještě nedostali z toho... transu? Jo, protože nám tady zbývá ještě jedna věc. Still looking for you. Oh shit. You need to leave. Go through that. Through that water? It kind of looks like it's boiling. No, it's just a simple chemical reaction. It's not actually boiling. Mom! Mom! Ah, Travis byl ještě naživu. Deal with your brothers. Go, now. Okay. He didn't kill his wife. She was no longer who she once was. No, jasně. Neither was he. Something was using all this pain and death. Something was becoming stronger. On zabil teda svoji ženu, nebo nebyla to žena už, ale pak přišel Travis a zjistil to a zabil ho. Pak chytil Ethana a z nějakého důvodu ho otáhl až tam, odkud jsme přišli, že jo, a dal ho nějak divně na koleje. Chtěl přijet tím vláčkem, který by ho mimochodem ani nepřijel, podle toho, jak tam byl uvázaný, ale budíš. Tak jo. Tak jdeme dál. Jdeme dál, asi pojedeme dál. Když už máme takhle světlo. A budeme to zase přehánět. Nejsme v rychle a zběsile. Tím asi dá jít. Mě zajímalo kam teď, jestli rovně, nebo doleva. Víte co, zkusíme to doleva. Je to první věc. Je to pojem po pořadě. Na co měli Ethan ty kanistry? Do tohohle? Pravděpodobně do tohohle. Na co jinýho by mu byli, že jo? Vypadá, že je na tohle. To je docela hloubka, ty bláho. Kam jdeme? To je docela velká hloubka. Je to nekonečný? To vypadá, že je nekonečný. Jo, je to nekonečný. To bude muset zase jít tak dlouho nahoru. To se mi úplně nechce. Co pak tady máme? Přečíst. Pokud tohle varování čteš, nechoď už dál. Pokud tohle varování čteš, náš rituál se nezdařil. Pokud tohle varování čteš, brána té z moře zůstává zapečetěná. The Seething Gate remains sealed. A jo, prostě ta brána té věci z moře zůstává zapečetěna. OK. Rituál se nezdařil, nemáme chodit dál. Hra se nám uložila, tak jdeme dál. Mapa. Jo, my jsme tady, kde je X-ko pravděpodobně, že jo? Jasně, to je výklenek. Takže když půjdeme takhle, tak vpravo je nějaká... Když půjdeme doprava a pak doleva, tak je tam mega místnost. Doprava, doleva, doleva, ok. Ty svíčky tady. To musel zapálit někdo poměrně nedávno, předpokládám. A těch svíček je tady fakt dost. Ne. What the fuck? What the fuck? Ah.
Proč jsem si nevzal ten krumpáš? Kam šel? Já jsem viděl, že mám jet dál. Že mám jet rovně. Další mapa, ale my víme, že musíme jít doprava, doleva, doleva. Jo, teď já vím, kde jsem. Mám fotografickou paměť. Jsem si to všechno zapamatoval. Úplně přesně vím, kde jsme teďka. Shit. Jop. Tohle je super. Taková procha... A asi možná už začínáte chápat, proč nehraju hororové hry. What the fuck? Nope. To není dobrý, to není dobrý, teďka doleva. Já měl jet rovně s mašinkou, Támhle mrtvola, to vypadá jako děda. Že by šel zpátky, ale... Travis umřel na... Víme, kde umřel táta, nevíme, kde umřel, ten musel umřít. What the... Hvězdná brána. Ty král, co to je? Tady v nějakým zapadákově někde našli bránu pekelnou. To je zombík. To je ten zombík, co tady chodí. Jo, dobře, to se dalo čekat. Přečíst. On mrtvý není, jen ve věčnosti spí. Bůh cizích dob nikdy nezemdlí. Otevřeme bránu, bránu šerednou, oči jejího strážce už dávno neblednou. Jméno našeho Boha, pravda naše a náš klíč, jen tím, co je, leč mělo by být pryč. Hezké. Hezká básnička. Víte, tak si to přečtem ještě znova. On ty není většině spí, jasně, Bůh cizích dob nikdy nezemdlí. Bůh. On mrtvý není, jen ve věčnosti spí, takže mluví o spáči, že jo? Ten věčně spí. Bůh cizích dob nikdy nezemdlí, on je, takže je bohem nějakým starého světa asi, protože cizích dob, které neznáme, které jsou nám cizí dob předchozích. Otevřeme bránu, bránu šerednou, to sedí, to je nahoře. Oči jejího strážce už dávno neblednou. Jméno našeho Boha, pravda naše a náš klíč. Je tím, co je, leč mělo by být pryč. No, okej. Okay. Nějakej blábol zase. Nějakej blábol, dejte mi brokovnici a jdeme hrát Duma. Přijde, že jsem možná měl jít rovně asi. Tohle vypadá, jako kdyby už jsme se blížili ke konci, ale... Tomu by zase neodpovídal odehraný čas, protože mám pocit, že tahle hra je tak nějaký 4 až 4,5 hodinky do prkínka. Zombík. Čau zombíku. Mi neříkejte, že budu muset zadávat. Ty jsi fešák. Ty jsi tady dlouho, co asi už. My budeme muset zadávat asi správné kódy. Klíče. Ježíš, to mi připomíná tu free-to-play hru pro dva lidi, kdy jeden je v jedné místnosti a vidí jednu část hádanky, druhý je v druhé místnosti, vidí druhou část hádanky a musí spolu komunikovat. A není to odemykání bomby nebo odjišťování bomby, ale je to tam v tom nějakém hradě, nebo jak se to jmenuje. Wow. OK, vhled. To... VS změna úrovně. OK. A... No máme z toho hezkou diskotéku, to což o to. Jako takovou rave party, ale... Asi to nebude úplně ono.
Zoom, máme funkci zoom. No co s tím máme teda dělat jako? Počkej. Co je trouhelník nějaký a... Tady žádný trouhelník není. Je to vpravo ten znak úplně. No a nějaký znak hrajeme na ten střední? Jako takhle? Co máme, co tam mám zadat? Jako stejný znaky? To je blbost. Proč si myslím, že to je blbost? Protože to je blbost. Na čem ty stojíš? No na tom. A nemůžeš stát na něčem jiným? Pohni se. Dobře, počkej, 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 počkej. Máme tady nějaký stupínky. Tady nějaký schůdky. On je zde. Se posunulo, proč se to posunulo? Kolik je tady znaků? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Že by to byly znaky od něho až sem. Jako to. Další je teda tohle. Ale proč jsou některý v trojúhelníku, některý v kolečku a některý ve čtverci? Je, protože tamhle, protože každý ten kruh je označený kolečkem, hvězdou, kosočtvercem. Dobře. Takže trojúhelník je tohle. No ale který ten... Já předpokládám, že to má být ta prostřední část, ale co když je to ta, která je skrytá? To byl boss, co? Co to vždycky zachvěje? To je další trouhelník. Musí to být unikátní. Je něco tady? Co když je to vod... Problém je, že teďka je čtverec a tady žádný čtverec už není. Takže to funguje jinak, než si myslím, že to funguje. Já měl za to, že on je jako startovní pozice a pak ukazuje, že jo, protože máte trojúhelník, pak je kosočtverec, hvězda, kolečko, máte 1, 2, 3, 4, 5, 6 a hotovo. A je tam 6 úrovní. A nebo je to tady tím spodní částí.
A nebo musím ještě něco najít. Nebo je to ten řádek? A přitom tady to zrovna dávalo smysl, protože ta horní to začíná trojúhelníkem, pokračuje to kosočtvercem, pokračuje to hvězdou, kolečkem a pak jde u čtverec, bum, a jsme zpátky, jo. Čtverec. Co by to tak mohlo být? Já myslel jsem, že to bude jedna úroveň, druhá úroveň, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. A nebo spíš takhle, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. A to bude asi něco jiného. Na to bude muset možná přijít asi až v příští epizodě, jak tak koukám. Tohle už je zajímavější hlavolam. Jenom mimochodem upozorňuji všechny komentující, že tahle celá série je předtočená. Takže jakýkoliv nápady, rady a cokoliv, co píšete do komentářů, že bych měl udělat, nebo jak to je vlastně, tak je úplně zbytečný, protože já už jsem to dávno dohrál, tuhle hru. V ten moment, kdy na to koukáte, už jsou hotový všechny videa. Okej. Okay. Z. Samý Z. Znamení. Možná bych si měl zvolit jako přezdívku Doktor Z. To asi ne, to blbost. Tak jo, máme 6 úrovní. Na 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To zase nevychází. A měl za to, že on mi bude ukazovat. Ale evidentně ne. No je jasný, že jeden z bodů musí být trojúhelník a ta značka. Tahle z takovýto Gčko v podstatě, jak Gambrinus. Budeme tomu říkat Gambrinus. Jo, počkej, to je obrácený trojúhelník, sakra. Vidíš to? To je rozdíl. Tohle je trojúhelník. No ale máme zvolený Gambrinus. A nemám jako potvrdit, jako zadat chevron jedna zadán, symbol jedna, ne? To je jenom zetko. Jak by to mohlo být, ty bláho, poskládaný? Tady. Otázka je, jestli náhodou nemáme najít ještě nějaký stopy někde jako jinde, někde dole. To je taky možnost. Protože on přijde jako, že nereaguje na nic, co dělám, že jsem zadal chevron a hvězdná brána se neotevírá. Nic se neděje. Přitom jsme zadali správný symbol, ne? Nebo tohle? Ne, to byl zadaný správný symbol. To je ono. Tenhle ten symbol.
Co? Nelíbí se ti to? Nelíbí? No tak. No tak my se vrátíme zase někdy příště, hele. Abychom to tady zbytečně neprodlužovali. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle otřesný video s Vanešíkov Ethan Carter, kde se snažíme přijít na Hvězdou bránu. Já na to do té doby přijdu. Ne, nebudu se koukat nikam po internetu, ne, nebudu hledat, jak to udělat. To jako postrádá smysl, že jo? Nebyla by to zábava. Takže nad tím teďka po dokončení téhle epizody budu chvilku sedět a přemýšlet a pak začnu natáčet další epizodu. Tak se mějte hezky, čau.